vznesl zvíkám. Na téma intuitivní celostní vizážistiky a zeptám se hned na začátku, jestli jste o tom někdy někdo slyšel. Slyšela? A mě konkrétně? Vygooglila jste si něco? Nebo se známe? Vás znám. Jo. Plzně, Stotně. Plzně, máš, to je krásná. Se tady scházíme celá republika. Tak já jen tak jako na okraji, co to znamená intuitivně celostní, mě velmi baví vzhled člověka, ale baví mě číst toho člověka. Nejenom jako upravit a načančat a vybrat oblečení, ale spíš mě jde o to pochopení, proč vypadáme, jak vypadáme a co tím vlastně světu sděluje. Takže dneska to bude taková ochutnávka, taková rychlovka, průlet čtyřhodinovým seminářem, tak jenom abyste si to dokázali představit, co to může znamenat. V úvodu vždycky promítám tenhle obrázek, aby jsme si uvědomili, jak jsme opravdu celistí, jak všechno se vším souvisí, jak přesně to tady říkal Ada, jak se nic nedá od sebe oddělit a všechno je ve všem. Když se podíváme na detail listu zásobení cely v lidském těle a síť řek v Amazonii, tak ta podobnost je naprosto jasná. A takhle to funguje, ale v celém vesmíru a tím pádem i v našem těle, protože naše tělo je jeden velký vesmír. To je naprosto bez diskuzí. Tahle podobnost mě uchvátila, tam jsem chviličku musela přemýšlet, co je co. Že ten, kamkoliv se prostě podíváme ve svých životech, tak vždycky ty podobnosti někde najdeme. No a hned na začátku bych začala s takovým velmi vážným tématem. A základní otázka pro vás, jestli byste dokázali zodpovědět, co je úplně nejintimnější z našeho vzhledu, když budeme zkoumat člověka. Co byste si typli, že je nejintimnější? A není to v prádle. Mám na to lidi. Oči? Oči? Jste blízko, přehořívá, ale nejsou to hledáči. Kusa. Taky ne. Ale jste blízko. Je to na hlavě. Proč už? Jsou to vlasy. Vlasy jsou naprosto nejintimnější záležitost, protože vlasy pro mě symbolizují život jako takový. To, co děláme se svými vlasy, jaký máme účes, jak je barvíme, jak je stříháme, či je nestříháme, tak podle toho žijeme své životy. Můžu je to trošku jinak, já tady vám promítnu ten nadpis vlasy jako život a tohle po nás bude provázet celou tou 3/4 hodinu. Tak jak jsme si to řekli hned na začátku, protože si toho budeme pořád dotýkat. I podle stylu účesu, podle barvy, kterou volíme na vlasy, tak můžeme krásně přečíst, co zrovna v životě teď prožíváme konkrétně. Pro mě třeba barvení vlasů je forma terapie, takže kdo máte barvené vlasy, to úplně v pohodě, protože to má nějaký hluboký smysl. Ale důležité je vědět, proč to dělám. To je taková základní životní otázka. Neustále si sám sobě klást otázku, co je za tím. Co je za tou touhou se nějak namalovat, nějak obléknout, nějak si ostříhat vlasy, nějak se je obarvit. Pořád si klást tuhle základní otázku, co je za tím. Protože když to děláme jen tak, jakože máme pocit, že máme něco udělat, ale nemáme ten správný důvod. My jenom cítíme, že jsme z něčeho bezpečný a nevíme, co to je. Rozumíme si, jak to myslím. Tak schválně, kvízová otázka. Jaké myšlení bude mít tahle žena? Bude pružné nebo nepružné? Je to jasné, že nemusíte být typolog, abyste to cítili, že tam je nějaký konflikt. Jakmile si někdo vyrobí na hlavě takovouhle krabičku, tak je jasné, že jeho myšlení bude nepružné. Už vůbec, když češeme vlasy vyloženě proti růstu, že máme účes, který prostě se snažíme nahnout proti růstu, růst přirozeně je tady odsud směrem dolů. To je přirozený růst. A takhle, když jsou ostříhané vlasy, tak drží sami. Ráno zaklepete hlavu a jde to. Prostě žádná péče. Ale jakmile se udělá nějaký složitý účes, tak víte, co s tím je práce. To jsme si určitě jako ženy všechno vyzkoušeli. Takže je dobré respektovat přirozený růst vlasů, stejně tak jako přirozený tok života. My máme v Pardubicích takového človíčka, říká se mu Frychlič, a Česká televize o něm natočila dokument, tak taková naše slavná pardubická osudka. Takže i jeho účes vypovídá o tom, jak komplikovaná je to osobnost. No a když se podíváme na tyhle obrázky, tak to je přesně to, o čem jsem hovořila. Vlasy proti růstu a je tady jednoznačné takové uvíznutí někde v 70. letech. Takový Suzy Quatro. Jestli pamatujete, tak to je přesně ten styl, že nahoře krátko, dole dlouho a ještě proti růstu vyčesané vlasy. A stejně tak u toho děvčete. No a abych nechodila jenom tak jako po cizích lidech, tak tady máte můj průsek životem, že vidíte, že jsem prošla taky mezi jakými barvami, že jsem vyzkoušela všechno možné na těch hlavách.
A přesně tomu odpovídalo to, co jsem v tom životě žila. I když se podíváte tady na ty účesy složité, že tady byla trvalá, na poustu, na zbytku nebyla. Tohle si určitě pamatuje, že se dostali ty helmy, všechno vyčesané dozadu. Co to dalo práce, to je jenom účesat. Ještě se do toho dávaly žluté mrdily, takže jsme zestárli do dalších 20 let. Takže to byly účesy, které zrovna nepřidávaly teda na jiskře. No a tady je už takový stav jako 5 minut před smrtí. Už jedete ty kluhy pod očima, žádná energie, žádná radost života. Dneska je to teda jiné, dneska už se nebarvím. To, co vidíte na mojí hlavě, je čistý zásad přírody. Už nějakých 6 let tam není vůbec nic. Melíry dělá sluníčko a ty druhé melíry dělají šediny. Ženy se jich zbytečně bojí, protože někdy šedina může vytvořit tak roztomilý melír, že to v tom ani nepoznáte a kadeřník by to nikdy nevyrobil. A za mě teda, co je nesmírně důležité, je nebrat se vážně. To znamená klidně vystavit holý obličej, bez šlinek, rozcuchaný vlasy a být prostě za sebe, ale to neznamená, že o sebe nebudu pečovat. Ale nejsem závislá na tom, abych byla nalíčená a načančaná. Tak tady máte jednu načančanou. Takhle ráno vypadá po solné koupeli. Jestli vám můžu něco doporučit, tak je to solná koupel. Ne teda z kuchyňské soli, to už je vám asi jasné, když to tady, že to musí být mořská nebo himalajská, což velmi silně detoxikuje. Vemte si, když přijedeme k moři, jak zapálí himalajská. Normálně 37 stupňů ta koupa, to vygooglíte, když dáte solná koupel, tak najdete pravidla, jak se to má dělat. A když tam vlezete i s hlavou a pak se zachumláte a spíte, tak ráno se probudíte s krásným takovým afroúčesem, ale hlavně to tělo je nádherně vyčištěné. Je to, jak když plavete v děloze. No a závislost na make-upu je nejhorší, co se nám asi může stát, taky jsem tím prošla, že bych nešla ani k popelnici. Tady je takový hezký. Hezká upoutávka na to, jak by to nemělo vypadat. A není nic horšího, než celou svou krásu už smažeme tím vlhčeným brouskem. A máme ten pocit, že když jsme přirozený, tak to lidi ono. Tak tudy bychom jí teda rozhodně neměli. Předpokládám, že tady někdo na mě takový závislý není. Že ty mě vyrazíte i bez. Dále pojďme se podívat na člověka jako na celé. První, co nás zajímá, je, jak se rychle mozek vyrobí první dojem. Jak myslíte, že to dlouho trvá? V průměru 3 vteřiny. Takže za 3 vteřiny vůbec nemáme šanci projevit, co umíme, co jsme se naučili, na co máme talent. Můžeme jenom nějak vypadat, ideálně dobře. A dobře znamená přirozeně. Že čím víc nepřirozených věcí se sebou dělám, tak co tím tomu světu dávám najevo? No, logicky, že se sebou nejsem nějak spokojená, když je tam hodně nepřirozených umělých věcí na tom světě. Jinak krášlení je pro ženy naprosto přirozené. No, náš úkol tady na Zemi, to vždycky Abruf o tom hovoří, že teď nastává matriarchát na 13 000 let, tak se máme na co těšit, to se neválčí, když mají ženy tu sílu v rukou. A pro ženu je naprosto přirozené šířit kolem sebe krásu. Takže zkrášlovat se ano, ale nepřekrášlovat se. Takže síla prvního dojmu 3 vteřiny, to už máme jasno. A teď, tam padne první pohled, když vidím člověka z dálky, vidím ho třeba na druhé straně ulice. Obličej na druhé straně ulice. Postava, přesně. Postava je první, co registruje mozek. A teď, přijde člověk blíž a je to, co jste říkala, je to obličej. To je ten druhý pohled. Jo, první padne na celek. A pak zkoumáme ty detaily, takže to z toho jste postavy. První, co zkoumáme, je ten vesmír, ta koule, ta hlava. To nás nejvíc přitáhne. A co z obličeje nás nejvíc přitáhne? Oči. Jednoznačně oči. A kam je to pohled, to tady asi všichni víme. Oči. A když si vezmeme oko pod mikroskopem, tak jsme rázem ve vesmíru. A máte tady mléčnou dráhu, včetně černé díry, kde nevíme vůbec, co je. A taky nejrychlejší cvičení, jak se setkat se svojí duší, je dívat se sám sobě do zrcadla očí. Doporučuje se minimálně minuta, maximálně 3. Většina z nás to nevydrží ani půl minuty. A proč ne? Protože se můžete dostat do jiných svět. Znáte ty pohádky za zrcadlem? No, takže víte. Nebo opatrně na to, nebo mít někoho u sebe, aby vás toho dosáhlo. Že to se můžou být velké věci. Partnerství se nejlépe zbližuje, když se díváme na oce oči. No a když se podíváme do vesmíru, tak tam to oko máme tak. Takže je podobnost naprosto jasná.
No a když se zaměříme na třetí pohled, tak tam by tak mohlo sjet. Prozkoumali jsme celé, prozkoumali jsme hlavu a teď ty oči jedou někam dál. Muži se většinou zarazí nejdeš, což je naprosto přirozený, protože správný samec prostě musí vidět tu samici jako celé, to je jasné. A vy jste naznačovala ruce, jednoznačně ruce a boty. Takže když jsme tady, budeme mít v pořádku hlavičku, ale si jde pohled na ruce, ty budou neupravené, budou ulámané nechty, špína za nechtama, budou pokopané fotky, což mají dané podpadky, tak co se stane s prvním dojmem? Přepíše se na druhý. A ten už se velmi špatně potom vrací zpátky. Dáme si zase test. Tady se podíváme na tohohle muže. Čeho bychom si tam na něm všimli, jako na tom celku? Co tam je rozhodující? Co by vás zaujalo? Šátek. Takže zkoumáme povrch. Zkoumáme to, dalo by se říct, oblečení. Že nás zaujíme, když máme tu postavu prozkoumanou, že nějak vypadá a teď zkoumáme to oblečení. A super, držení těla. Protože oblečení je vlastně odrazem toho, co máme uvnitř. Starý vesmírný zákon. Co je nahoře, je dole, co je uvnitř, je na povrchu. Takže pokud uvnitř je nějaký chaos, tak na povrchu se vždycky projeví. Na povrchu vzhledu se projeví náš zdravotní stav, na povrchu oblečení se projeví, jak jsme v souladu sami se sebou. Jestli jsme chaotici, mícháme třeba hodně vzorů dohromady, nebo mícháme dohromady barvy, které k sobě třeba psychologicky moc nejdou, ale má to vždycky nějaký hlubší smysl. A zase to není chyba, je to jenom naše vyjadřovací schopnost. Tak oblečení jednoznačně zaujme, že? Když se podíváte tady na toho muže, tak už je jasné, že se pohybujeme trošku jiných rovinách. Tak to napadlo, a co když začnu považovat oblečení pouze jako to oblečení? Takže mě vlastně chrání proti zimě, v létě, vlastně proti sluníčku, že tomu nedávám jakoby ten další rozměr, nějaký jakoby další, jo, vrátit se tomu jako původnímu, že my jsme vlastně to oblečení vlastně jako vymysleli, protože to by nás vlastně chránilo původně, si myslím, že dá. Úplně ideální bylo, kdybychom se neobletali. To by byla značka ideál. V tom vám může odpovědět krásná kniha proroka, jestli jste slyšel, dá se jako audio kniha pořídit, nebo je na internetu slova proroka. Čte to tuším, že Sodom a došel. A je to naprosto úžasný a oni tam přesně o tomhle hovoří, že se ptají toho proroka a řekni nám o oblékání. A on tam říká, kéž byste se oblékali větrem. Jo, že je to tak, že dřív byl ten systém toho oblečení proto, aby jsme se chránili proti vnějším lidem. Jenomže ta civilizace postoupila někam úplně jinam. A teď je to o tom, že já teda, jak to vnímám za sebe, nemusíte s tím rezolovat, že stejně, i kdybyste to vzali jenom jako ochranu, tak musí to s vámi nějak rezonovat. Nevyberete si to náhodou. Nebo třeba můj přítel se na sebe nevezme košil, protože tam jasně vnímá nějakou manipulaci v tom, tak vy si třeba na sebe vezmete něco jiného. A už je tam vnitřní nastavení. Něco cítím, co si na sebe můžu vzít a co si nemůžu vzít. A vždycky se v tom dá něco přečíst. To jako když se dělají potom celé rozbory, tak je to hodně zajímavé. Když se vezme člověk a teď tam začne zkoumat, co tam je. A teď, když se zaměříme na to, kolik by mu tak člověku mohlo být, ale nepřemýšlejte, první, co vás napadlo. 35. 30. 30. Je mu 70. A teď je ten vtip, jako, proč on vypadá tak mladý? Čím to? Protože to je to trůd. Depak. Není. Není to. Co nás dělá mladý? Co nás dělá mladý? Postava. Myslíte to tvar postavy? Ne, postoj. Už jste to říkala přesně. Postoj. Držení těla. Protože můžu být sebeštíhlejší, sebekrásnější, sebemladší, ale když budu chodit takhle. Tak z dálky budou vypadat jako stará žena. Držení těla ovlivňuje i náš postoj v životu. Tak, jak držíme tělo, tak to je náš postoj v životu. To se nedá vypisnout. Tak i čeština zase na to má ty náhradné výrazy. A když budeme zkoumat to oblečení, tak ještě jeden výsvědám. Když se podíváte tady na tu ženu, vidíme tam jenom hlavičku s květinovou čelenkou, takže ta touha být tou romantickou ženou tam je. Typli byste si, co by tak mohla mít na sobě v té romantické hlavičce? Šaty. Dlouhé krajkové šaty. Dlouhé krajkové šaty. Tak kolik bude. Jde to dohromady? Nebo je tam nesmluvné?
A teď probejste si, jaký bude mít boty k tomu? Kozačky. Kozačky. A vnímáte to teď, ten rozpor? A jenom si děláme názor, jo? Jenom naciťujeme toho člověka. Je tady ta touha být tou ženou, to je jasný. Ale vezmeme si na sebe pytel, aby nebylo vidět, že tou ženou jsme. K tomu máme světlonký punčošky jako holčička, to je uvíznutí dětství podle psychologů. A k tomu máme ty pánský křusky a tím se tak jako šlapeme po tom štěstí. A to je ženskost, protože to není buta, která by odpovídala ženskému nastavení. Teď se totiž razí chaos. Ale teď, když přijdete do CCC, dneska ráno jsem tím strčila hlavu, tak nerozeznáte dámské a pánské domy. První řada. To je úplně stejné. A je to zase na nás, na ženách, jestli to budeme nosit, jestli se necháme ovlivnit módním průmyslem. Nezapomínejte na to, že tady je hodně manipulací a módní průmysl je jedna velká manipulace. Takže když tomu podlehneme, tak jsme nestáli jednoznačně. Vemte si teď módní trend roztrhané kalhoty, co to tak asi znamená, že roztrhané kalhoty. Chudobu v podstatě, jo? Že jako dávám neřeby na jeho světu, že nemám na ty celý kalhoty, jako určitý vrch chudoby. Teď se nosí krátké kalhoty nad podmínky, bez ohledu na mráz, a k tomu nízké plátěné kecky. To je manipulace jako hrom, protože kotníky souvisí s pohlavními orgány, kolena s ledvinami. A ještě nosí ty děvčata třeba krátký svetýrky, takže jim poutá pupík, to je ten energetický vchod, jak jsem tady říkala, do těla. Takže to je všechno jako velmi jako opatrně bych na to nahlížela a dala bych si vlastní úsob. Já jsem jenom chtěla říct, že vůbec tak hrozně rádi ženy nosí mé kalhoty. To je úplně, můj muž je vždycky úplně šílený, že jste ženský, proč nenosíte sukně? Protože jsme se pochlapili. Protože ta doba zase nás vede k tomu, abychom se vyrovnali mužům. Jako ve vedoucí funkci všude. Je to praktické, to rozhodně. Nebudu disko taky ráda nosit, zvláště v zimě, je to velmi praktické. Ale pokud jenom trochu můžu, tak jdu do sukně. Protože fakt to vnímám, jak je ta energie úplně jiná. A jak si vezmu ty kalhoty, tak si vezmu prsty. A ne, prostě jsem taková pevnější v těch kalhotách. Ale jakmile je ta sukně, tak je tam úplně jiná. Ale podívejte se na manipulaci módního průmyslu, to je úplně dokonalé. Bych sám Lorán za 15 euro, nechutte to. Takhle chodila moje prababička na Ukrajině, vědčená a to je normálně, že? Takže hezké to je ten návrat k tomu etnu, ale je potřeba to vnímat i v jiných kontextech. Protože i mladý děvče, který je fakt svižný, krásný, má náhodnou postavu, tak se může úplně zničit tím, že se vezme na sebe nějaké takové nevhodné šaty střihově, které dělají výrazně starší, než je skutečnosti. Takže jenom to tak jako nacítit vždycky, kde se pohybujeme. My jsme totiž se dělíme do určitých kategorií, já ty škatulky nemám moc ráda, ale ono to bohužel tak jako je. Takže jsme určitý jako typy, osobnostní typy, a ještě jsme jiný typy ještě v jiných energetických hodinách. A někomu sluší volánky, kytičky, někomu spíš geometrické vzory, někdo vzory nesnese vůbec. A to je potřeba respektovat, jako být v tom ponořený sám do sebe. Co nejvíce ovlivňuje držení těla, když se vrátíme k tomu tělu? Když jsme se podívali na povrch, tykli byste si, co ho nejvíc ovlivňuje? Životní. Ještě něco vyšší, dostávství, to jste řekla krásně. To se tak hroutí, se nám ten postoj, že? Ale řeknu vám jednu důležitou hlášku, která se mi teda zacloumá za životem. A bylo to v jedné modré knize bylo psáno, že starosti jsou hned po nenávisti nejhorší duchovní aktivita. A to vám teda může říct, že mi zacvičilo života. Protože já jsem si furt dělala starosti. Se vším. A za všechno. A najednou jsem si uvědomila, jak vytvářím tu negativní energii. A hlavně nic s tím nevyřešíme starosti. Zkuste si to představit, když si děláme starosti, jestli tím něco vyřešíme. Tam je zásadní otázka, co nejhoršího by se mohlo stát. Tím se nejrychleji řeší starosti. Co nejhoršího se může stát? Třeba jdu pozdě na vlak. No tak mi ujede. A co nejhoršího se může stát, když mi ujede? Pojede další. A najednou zjistíte, jako, že to vůbec není žádný problém. Že si ho jenom jako vymýšlíme a prostě si ho děláme. No ale nejvíc ovlivňuje... I když mi uletí letadlo, s tím já mám zkušenosti. A letíte do jiné, koupíte si další letek, no a co? Nejlepší mantra má vše, no a co? Prostě se to stalo. Ale tím, že si budu dělat starosti, tak tím si to jenom zkazím celý ten proces.
nemá to žádný další význam. Tak to, co ovlivňuje nejvíc fyziologického hlediska tělo, je gravitace. A ta teda potvora působí, to je jednoznačná věc. Dívejte se, jak jednoduše působí gravitace, když podlehneme tomu tlaku i těm starostem, jak štíhlí lidé si můžou zdeformovat tělo. Na štíhlých lidech je to vidět úplně nejvíc. Protože jak se tam trošičku povolíme v těch ramenů, tak vyleze to bříško. Vy, co jsme macatí, tak tam se to trošku jako poschovává. U těch štíhlých je to vidět hned. U štíhlých lidí fakt stačí srovnat tělo, dobře dýchat a za měsíc je to bříško pryč. To vybůle. Hned. To tělo se zase porovná zpátky. A podívejte se, jaké asymetrie vznikají, když špatně držíme tělo. To je docela legrační. Ale má to logiku, aby to tělo nepřepadlo, tak se vytvoří ta protizátěž. Takže když budu chodit jako pan starosta, vy tady, tak logicky musí narůst to břicho, jinak to tělo by přepadávalo dozadu. A když zase budu vystrkovat tu prdelku, jak je teď moderní modelek, že vystrkuju tu prdelku, to je lordoza jako blázen, že zničení plotíky v té střední části páteře, no tak zase naroste ten zadek a stehna. No a pak tu máme ještě jednu věc, jak byste říkala o těch starostech, tak ty postavy ještě ovlivňuje to, jaký jsme, takzvaný typ podle sever, východ, západ, jejich to učí ksarabaty, tak to tady taky máte, vřele doporučuji si na ní zajít, to je velký zážitek. A ještě to ovlivňuje 5 dětských zranění, které sbíráme v dětství. Protože i naše rodiče byli nevědomí, stejně tak, jako my jsme třeba. Takže i to ovlivňuje ty postavy. Že třeba takový ty muži, co mají takový ty nabouchaný ramena, tak ještě hodně cvičí, takže veškerá ta síla je nahoře. To je typické zranění od otce. U žen moje typická jablíčková postava, mám štíhlé nohy, ale tady je jabko, je zranění od matky. Přesně to se. A pojďme zkoumat člověka. Teď jsme prozkoumali to tělo, držení těla a máme tu obličej. Když se podíváme na obličej, tady u té dámy, jak se cítí? Je tam štěstí, nebo je tam nějaký takový zvláštní pocit? Všimněte si, jak má ty poutky svěšené. Z diagnostiky je zajímavý tady ty hnědý flíčky ve vnějším poutku. To je žlučníček. Žlučníček se kamarádí s játrem. A v játrech se drží jaká emoce? Zlost, hněv, neodpuštění. Je taková hezká stupnice, jak vzniká zlost. Nejdřív je vina. Pak je pocit obvinování, když se vina neléčí, tak je obvinování. Z obvinování je zloba. Ze zloby je zlostná zloba. A víte, co je po zlostné zlobě? Smrt. Nic jiného. Takže my se můžeme fakt uzlobit k smrti. Nestojí to za to. Nemá to ty grády. Tady je taková hezká tabulka, jaká emoce oslabuje, jaký orgán, to si myslím, že je velmi praktický. Pokud byste si chtěli cokoliv ochotit, můžete, protože dělejte si to vybrávat. Jinak dneska je výhoda, že na internetu je dvou mraky, takže můžeme klidně kýmout cokoliv. Tu přednášku na internetu. Já mám kousíček jenom, takových 7 minut je tam. Když jsem přednášela na Peča Kuča, najíte taková zajímavá akce, něco jako teď. Tak to bylo 20 vteřin na obrázek, já jsem myslím, že 20, takže to vyšlo asi zhruba na 7 minut. Ale tohle bude natočené, tak zřejmě se to asi nedá taky dále. Asi něco uvolníme. No a teď s vámi, když se na to ještě takhle zaměříte, co by jí úplně nejvíc pomohlo? Udělala se hned. A hned by se to změnilo. Co by nejvíc pomohlo? To je vteřina. Odpočinek je dlouhá věc. Vteřina. Přesně. Tady už to vidí přesně, jak usně. Prokázaná vědecky věc, jakmile se usmějeme, usmívá se každá buňka v našem těle. Stejně to musí být, jak se vteřina. Když začnete se smát, já to říkám úsměv idiota, je nucené, že se začnu smát, tak přesně to, tak se paní krásně usmálo, že to přesně přejde potom do toho přirozeného. Ale někdy se do toho musíme nutit, protože než uděláme nějakou změnu, tak na začátku je potřeba nula ke změně. To je to udělat ten první krok. Schválně si vyzkoušejte to, co jsem vám říkala na začátku, tu minutu denně dívání se do očí. Minutu denně dívání se do očí. A udělejte to dneska. Schválně, jo?
A když k tomu zrcadlu dneska půjdete, tak sledujte, co mysl bude vymýšlet za věci, proč to nemůžete dneska udělat. Proč až zítra, nebo v pondělí, za týden, od prvního. Mysl vymyslí neuvěřitelný výmysl jenom, aby jsme neudělali žádnou změnu. A tohle to je podobné. Jo, takže ze začátku se do toho můžu jakoby trošku nutit, a když se na sebe budu dívat do toho zrcadla, budu se culit, tak za chviličku to opravdu přejde. A pak si to zkuste, když máte špatnou náladu, tak zavřít oči, cítíte ty koutky dolů a pak je malinko zvednete a sledujte, co se děje v těle. To je hned, to cítíte, jak se vám mění nálada. Taky nálada se nastavuje ráno po probuzení v prvních vteřinách na 24 hodin. Takže je nesmírně důležité, s čím se ráno probudí. Jestli se starostma, jestli se radostma. Takže to nastavení je velmi důležité. A teď se dotkneme barvení vlasů. Tak kdo máte trošku červený hlavičky, tak si to neberte osobně, taky jsem měla červenou hlavičku. A jenom zkuste jenom vnímat, jaká to je energie. Vytváří klid nebo neklid? Jo? Červená energie, energie neklidu, je to krev, ta pořád cirkuluje. Je to taky boj a revoluce. A velmi často volíme červenou barvu vlasů tehdy, když právě řešíme nějaký hluboký vnitřní konflikt a má trošku agresivní povahu. Velmi často ženy v rozvodové řízení pak vydává barva vlasů, když jsou naštvaný třeba na toho partnera, nebo řeší fakt něco jako hodně těžkého. Tak se velmi často objevuje červená barva vlasů. Problém je ale v tom, že ono to těm jádru moc nepomůže s tím hněvem, ale zežlutne nám plť a vypadáme nemocně. A vlastně odráží to do toho, když se díváme do zrcadla, tak to tělo má pocit, že něco není v pořádku. Tak na to pozor. Co tady a první dojem? Je to lepší? Tak asi tušíte, že to je jeden na ten samý člověk. Tady u toho líčení, nebo chci podotknout, že i kdyby nebyla nalíčena a vrátíme se k vlastní barvě vlasů, vždycky umláváme. A to tvrdím 40 let a budu si zatím stát. Protože to tak prostě je. No to je to, co nám teď aktuálně roste na naší hlavě, je to nejlepší, co můžeme mít. Nic lepšího neexistuje. Všechny vylepšovací pokusy jsou většinou do minusu. Tak a teď se podívejme tady na tenhle obrázek, aby jsme si zafixovali ten úsměv do posledního svého dechu, nepouštět prostě koutky dolů. Tak jsme probrali člověka jako celé, probrali jsme obličej a jdeme se podívat na ty ruce. Ale já vám nejdřív ukážu obličej. Zkuste se nacítit, jaký bude mít ruce. Jak budou vypadat? Co nechci? Bude mít zapálený nechci. Nechci nabarvané? A ještě, když se podíváte na ten výraz, je šťastná? Cítíte tam takový jako zvláštní energie? Co ty černé liny kolem očí? Co bude tak v duši, když jsou černé liny? No světlo tam nebude, bude tam něco opravdu těžkého, něco, co sebou vláčíme tím životem a moc nechceme, aby nám do té duše bylo vidět. To taky často děláme, když si barvíme vlasy na tmavší barvu, než bychom měli mít. Typická je černá. Blondýnka s černou hlavou rozhodně nechce vidět, aby měla vidět hlavu, co tam musí. Že černá všechno zavírá. No a blondýnky, když už jsme u nich, pamatujete mě na těch fotkách do 40 let blondýnka, úplně echt teda odbarvená. Tam je taková zajímavá vazba, velmi často se týká neodžitého dětství. Říká se tomu neodžitá rola holčičky. Když neprožijeme to dětství, nejsme středobodem vesmíru svých rodičů, třeba do těch 7 let, my jsme měli být jenom my středem vesmíru. Pak teprve zjišťujeme, že jsou okolo nějaký další lidi. Do 7 let se vůbec to dítě nevnímá. A pak třeba mě se narodil sourozenec v 10 letech a já jsem se o něj musela starat. Takže holčička nebyla. Že naši dělali v živočišné výrobě, že já ráno jsem vypasovala ve 4 bydlo, v 7 jsem ho vracela, přišla jsem ze školy, zase jsem vypasovala v bydlo a 7 jsem ho vracela. Takže holčička bych nebyla. A pak si to musíme dovolit někde jinde, protože žádný úsek života se nedá přeskočit. To prostě nejde. Takže tady jsme někde uvízli v té role holčičky a k tomu máme okousané nechty. Co by mohly znamenat okousané nechty? Stres. Vnitřní agresivita. Většinou je to tak, když máme jednoho z rodičů hodně dominantního, že je fakt hodně dominantní, máme z nich panický strach, tak si ufusujeme nechty, protože nechty je taková základní bariéra, jako by drápy šelmy.
taky ženy, které nosí ty extrémně dlouhé nechty špičaté, tak je tam i taková symbolika těch drátů, ten šelmy s tou první zaschlou na věcích. Pořád je lepší mít hezky upravené nechty, jemně do obloučku, to není žádná agresivita, tak jí hezký, ne že bychom se nemohli dát vyhýlat, když je na to nálada. Kdy má žena náladu být takhle, jakože odvážená? Jednoznačně po ovulaci. A my jsme cyklické celoživotně, i bez menstruace. Když to budeme vnímat, tak to cítíme, když chceme být smutné, když chceme být ty plačící díly. To se všechno dá nacítit. A samozřejmě muž musí mít dokonale upravené ruce, protože jinak ženy nedomoví dotek. Co bodičky? Přijedeme bodička. Co podpatky? Jak vnímáte podpatky? Jaký typ ženy bude nosit nejvyšší podpatky? Bude plachá nebo bude smutná? Bude jednoznačně smutná, protože podpatek je falický symbol, falus je penis. Takže když mají ženy oblibě nosit ty extrémně vysoké podpatky, tak velmi často je tam taková jako frivolita v té sexualitě, ale ta životní energie nebo sexuální energie je uvízlá jen v pánvi. Nejde do celého těla, když tam není otevřené srdce. Co dělá takový podpatek s klenkou nohy? Podpatky bychom měli nosit maximálně hodinu denně. Maximálně. Jinak už se horký páteř. No a samozřejmě musí bota dokonale padnout. Ale tohle je z předávání Oscaru mimochodem. Jo? Takže jako divočina. Vyrábí si boty, tak, které trapu divně jako nekopírují tvar přirozený nohy. Když máme botu, tak když roztáhneme prsty, tak ty prstičky by tam měly svoje místo. Nemělo by to tam zabírat žádné místo. Protože na chodidle máme samozřejmě celý organismus kompletně otištěný a jakmile ho tam začneme stračovat, tak chodidlo bude ovlivňovat celý systém. Zdravé chodidlo vypadá takto. Jsme měli u psami za úkol si obtisknout chodidlo na papír a to jsme se nestačili dělat. Protože tam byly různě prostě slataniny na to nebo velké plochy. Tak tohle je takový jednoduchý test, jak si to otestovat. No a samozřejmě, že i detaily tvoří celek, takže hodinky, pásky, šperky, všechno má nějaký hlubší význam. A pak taky peněženka, to je hodně peněženka. Podle Feng Shui by měla být červená, zlatá nebo zelená, patří tam jen víc peněz. A v každé přihlášce musí být peníze. Ideálně takhle. I tu něma, pořádně. A v tajné přihlášce musí být jedna velká bankovka, protože platí krásné pravidlo, stejné přitahuje stejné. A to by se nikdy neměla tam hnízdí a přitahuje další kamarádky. No a velmi zajímavý diagnostický prvek je taky taška a kabelka. Jak bude vypadat obsah pánské tašky? Bude tam hodně věcí nebo málo věcí? Řád nebo neřád? Většinou je tam řád. Muž má myšlení takzvaně sektorové. To znamená, je krabice, tam je práce, tak je krabice rodina, krabice budou čas a taky krabice nic. To my ženy neznáme. A tam potřebuje být muž, když přijde z práce v té krabici nic, aby bychom ho neměli rušit. To by měl být náš zásadní úkol, protože žena má v hlavě takovýhle chaos. Když se vysype kabelka, tak je to velmi chaotická záležitost. Pak je to ještě obráceně v ženském a pánské pokoji. A pak je ještě něco obráceně a to jsou auta. My ženy většinou máme v autě nepořádek a muži ho mají vypolírované, jestli se tam s ní stane rohlik, že by jsme ho nepoškodili. A výborný doplněk je taky partner. A podle toho, jak partneři vypadají, jestli jsou v souladu fyzicky, tak i jsou většinou v souladu i vnitřně. Zrovna včera jsme vedli vášnivou facebookovou diskuzi nad nepoměrem partnerů velikosti. To byl takový svalnatý, nahý, obrovský muž a v klíně měl takovou malinkou cukřenku, prostě vypadala jak děťátko. Všichni se rozplývali, jak je to krásné, jak do sebe zapadají. A mě už bolelo břicho jenom při té představě, že to nezapadá. Že to nezapadá, to prostě není technicky možné. Jo, vemte si, když máme partnera, chceme se políbit, no tak přece nepolezu na židli. Jo, mělo by to být jako v souladu, když mě obejme, tak by měla být čakra na čakru zhruba. Jo? Mělo by to prostě sedět energeticky. Tak tady je to takový příklad, kdy to trošku nesedí. Že tam je velká disharmonie. To ale neznamená, že to nemůže fungovat. Ale upřímně řečeno neznám pár, který by fungoval celoživotně, když je tam velký nepoměr. Nebo třeba tady. Tady taky slečna určitě hledá tatínka, že je to 50-letý muž a 17-letá slečna.
Tady je to taky takové trošku na hraně. Tvrdí se, že to je dlouhodobé šťastné partnerství, ale podle výrazu obličeje ten pán tady je to fyzicky v souladu. Vydalo by se říct, že fyzicky je to v souladu, mohlo by to vadit vnitřně. Ale pravidla jsou od toho, aby se nedodržovalo. Takže to je jen tak jako malé. Ideálně by bylo, kdyby to fungovalo nějaká, ale to by bylo krásné. Nezapomínejme na tu cykličnost ženy, žena nikdy nebude klidná hladina rytmíka, vždycky to bude ono být. A naprosto logicky muž potom musí být výborný surfař, protože jinak z toho prkna spadne, jako neudrží se na těch vlnách. A dobrý muž, když zná cykličnost ženy, to bych doporučila knihu Cyklická žena do každé rodiny, dá se dokonce koupit magnetek, který dáte na lednici, aby všichni celá rodina věděla, v jaké jste fázi. Aby věděla, jestli budete jako hysterický, nebo klidný, nebo plačtí, nebo tvořivý, nebo jaký. No a pak ten muž zvládne i takovouhle situaci, která je úplně běžná pro nás. Moc rád ženy, protože s námi sloumají emoce, muži sloumají rozumí. Tohle už rozumem nikdy nemůže poprát, co se děje. Tak je úplně nesmysl, když my ženy bychom si chtěli s mužem vyprávět o našich vnitřních zraněních. Protože muž, když bude tolerantní, tak to sice vyslechne, ale stejně to nepochopí. To je náš vnitřní svět, proto my ženy se léčí mluvením a muži mlčením. Když muž něco řeší, tak mlčí. Žena má to. Takže s kámoškou ano, ale nezatěžovat zbytečně muže. No a pojďme se podívat na obličej zblízka, ten je opravdu jako otevřená kniha, přečte se mě úplně všechno. Ale důležité je vědět, že když už budeme něco číst, tak co nejvíc maluje tu tvář, je zdraví. Protože když jsme zdraví, tak jsme taky nahoře krásně. Všechno to do sebe prostě krásně zapadá. A co nejvíc ovlivňuje naše zdraví v tom hmotném světě, jsou samozřejmě ty myšlenky, to už jsme probrali, že myšlenky tvoří tu hmotu. Vlastně myšlenka je taková hmota, jako věc, by se dalo říct. A pak taky jídlo, protože to je taky věc, kterou cpeme do toho těla. A ono potom nějak reaguje na to jídlo. Takže jídlo jednoznačně maluje tvář. To je bez diskuze. Proto bych doporučila nejíst nic, na co je reklama v televizi, protože to je většinou nejedlé. Tady je takový jednoduchý test, když si dáte margarín a máslo, tak mravenec na to nepůjde, na margarín. A já mám takovou hlášku, co nežere plíseň a hmyz, tak to by neměl jíst ani člověk. Vyzkoušejte si třeba rok mít na kuchyňské lince trojúhelník veselé krávy. Nestane se s tím vůbec nic, to vám garantuju. Já to takhle testuju. Teď mám v lednici přes rok, nebo možná druhý rok už tvarov. Už se těším, až ho otevřu. A to na filmu vůbec, už konečně. To byl test, to udělala jedna dáma v Americe, že koupila McDonald's rumeny a nechala ho rok v kuchyni a každý den ho fotila. Za rok tam zvadnul jenom salát. Ten pátek salátku, co tam je, to bylo úplně stejný. Tohle mimochodem je plíseň velice líbí pod mikroskopem. Krásný, že? Ta příroda umí něco. Čím jednodušeji jíme, tím máme silnější, krásnější, vznošnější myšlenky. Nemáme ty starosti. Ty myšlenky jsou prostě lehké. Všechno nám jde samo. O lidech, kteří nejedí, jste určitě už slyšeli. Takže tam jako možnosti jsou prostě takové živé. A když se podíváme ještě na zdraví blíže, tak když zkoumáme tuhle ženu, tak je tam zdraví nebo není zdraví. Kde se to nejvíc projevuje v té tváři? To je oblast ledvin. Pokud jsou ty kruhy až takhle do temna, tak už to nezvládají ani já. Když to takhle jako potemní, až je to takhle modro, hnědo, zelené. Jinak tmavé kruhy pod očima mají nejčastěji ženy zachraňovatelky celého světa, já tím patřím, celá se, když se to vyčí, tak mám kruhy pod očima, když si děláme starosti za jiné lidi. A jinak ledviny samozřejmě potřebují dostatek spánku, dostatek pitného režimu kvalitního a hlavně kvalitní vztahy, protože na to budeme muset. No a tady jednoznačně potřebujeme zbavit se toho dětství, kterou jsme už rozebírali ty blondínečky, to uvíznutí dětství a žlutá barva. Opravdu dělá úplně žlutý obličej, jako kdyby játra nefungovaly, a to je většina škoda. Takže první, co tady potřebujeme udělat, je návrat k vlastní barvě vlasů a taky ustřihnout ty vlasy, protože ji nesluší ta délka, dělá ji starší, ale hlavně ve vlasech se drží minulost. Takže pokud má žluté dlouhé vlasy, tak je jasné, že uvízlo bude hodně minulosti. Známe to my ženy velmi dobře, co se při rozchodech máme tendenci pitřnout hlavu, nejlépe oholit do hola.
aby jsme se všeho instinktivně, aby jsme se toho zbavili. Takže tady je návrat k přirozené barvě vlasů. Ještě jsem jí na jedné fotce umazala kruhy pod očima, to dělám fakt výjimečně a je to tam vždycky napsané. Protože když se díváme na svůj zdravý obraz, tak do buněk se zapisuje sakra, vše nám dobře, než když se díváme na ten nemocný obraz. Co tady? Zdraví? Očka? Má takové nádherné šamanské oči. Ale realita je tady. A tohle už je volání o pomoc, jo? To už je poslední prostě volání, poslední zvonění, kdy už ten organismus se dostává hodně na frak, je potřeba s ním něco dělat. Je potřeba do toho života takzvaně vnést světlo, aby se tam něco jako objevilo, protože to je to, co my tam potřebujeme nejvíc, v tom světle a v lásce. Tady u té ženy byl velmi zajímavý příběh, působí na nás příjemně, má krásné rysy, takové modelkovské rysy má zajímavé, je to Romka. U ní bylo nejzajímavější, když byste viděli realitu, když vám teď kliknu realitu, tak tohle je upravená fotka a tohle je realita. To jsou takzvané získané deformity, kde vám někdo dá počuní a máte zvolený nos, taky jsem to zažila. A tady jsem se pokusila jenom vyretušovat to, tady taky vidíte ty temné kruhy pod očima, ten smutek hluboký v těch očích, co to děvče muselo zažívat už od dětství, nechci ani vědět. Muselo to být hodně těžké. Takže i když se jenom vnese světlo do té tváře, tak už se to rozzáří celé. A tam to není o tom, že to musíte dělat každý den. To stačí zažít jednou. To spousta žen, kteří prošli tím cyklem, tak se jenom jednou to zažili. Tohle světlo v té tváři, to spojení s tou duší. A pak už to nemusíte ani dělat. Ale jde jenom o to prožít. Najít to světlo v sobě. Ono, tak jsem zjistila, že ta podoba je hodně silná s tou herečkou. To jsou velmi zajímavý rysy. No a někdo prostě se nesrovná se svojí tváří a tak dlouho s ní manipuluje až vydrží. Velmi silné disharmonie. V žádném případě nedoporučuji jakýkoliv fyzický zásah do těla vůbec. I s velkou asymetrií můžeme být královny krásy. To je naše královna, vlastně královny svor, že je kuchařová. A podívejte se na tu extrémní asymetrii. Uvede ta tvář úplně k jedné straně. A i tady na tom denním světle, když to není pěkně nasvícené, tak je to ještě horší. To je pořád podrobná. Vy jste ji nepoznali na ulici. Většinu z těch oček poznáte podle figury. Že to je modelkovská figura, ale nepoznáte to podle ničeho. Rozhodně nedoporučuji ani botox, protože to je velmi nepřirozený. Podívejte se na to, jak bychom zkazili toho pejska. V žádném případě, ale poslední slide vám ještě ukážu, velká inspirace Xanavati. Taky tady přednáší, dělá i konzultace. Že? No. A takhle vypadala, když jí bylo 51 let. Já když jsem viděla ty fotky, tak jsem říkala, sakra, to bych asi zabalila, už bych to nějak dožila. Už bych se na to vykašlala. Jenomže ona dneska vypadá vega. A to je trošku jako jinak. Můžete si prohlídnout zblízka a stojí to za to. A to jsou všechno techniky, které najdete tady na internetu a všechno se pracuje jenom rukama, vlastníma rukama. Změna myšlení samozřejmě, ale vlastníma rukama. Takže to je inspirace ode mě, jak nezasahovat hluboce do svého organismu a vnímat ho trošku jinak. A my musíme teda končit. Máme dvě. Aby jsme dostali. To je škoda. No, máme tři jenom tři čtyři hodiny, se mám tady. Tak můžu vás samozřejmě pozvat, prostě praští, tak 3.3. v K3 bude 3-hodinový nářez. K3 je na Karlátu, studio K3, najdete to na mý stránka. Když se podíváte na Světlana Čubenová, tak tam budou stránky a akce aktuální. Takže Praha, ale jen kroužím po republice, takže kamkoliv můžu dělat předmět. A je to 3-hodinový takový nářez. Tak já vám děkuji za pozornost. Děkuji.